pátek jsme vám říkali o tom, že neznámý pirát zveřejnil na internetu desítky uživatelských jmen a hesel k soukromé elektronické poště portálu Seznam.cz. Seznam se včera proti naší reportáži ohradil s tím, že hesla neunikla z jeho databáze a chce proto naší televizi žalovat. Ještě v pátek ale jeho tisková mluvčí, kterou jsme samozřejmě kontaktovali, nic takového neuvedla. Nám se mezi tím ozvali další postižení majitele elektronické schránky, jejichž hesla se na internetu objevila. Tento uživatel a další desítky, jejich e-mailové adresy i z hesly byly uveřejněny na internetu. Kdokoliv si tak mohl přečíst jejich soukromou poštu. Jeden z postižených, dívka s přezdívkou Fazolka Listova, proto kontaktovala vyhledávač, kde stránky se seznamem hesel nalezla. Zavolala nám a zeptala se nás, jak je to možné, že se zobrazila právě v našem vyhledávání a že to našlo její heslo. Ještě v pátek mluvčí Seznamu tvrdila, víme o tom, vše šetříme. Ten člověk se zcela jistě dopustil trestného činu poškozování cizí věci tím, že vlastně zneužívá hesla a uživatelská jména některých našich uživatelů. Po odvysílání reportáže ale Seznam začal tvrdit něco jiného. Toto tvrzení je lež. Žádný hacker nás nenapadl a žádnou databázi hesel nám nikdo nevykradl. Reportáž TV Nova navíc s největší pravděpodobností obsahuje rozhovor s údajně postiženou uživatelkou. Ta však vůbec postižena nebyla a celý rozhovor je smyšlený. My jsme ale už v pátek hovořili se dvěma poškozenými a dnes se ozval i další. Mně se v podstatě stalo úplně to samé. Našla jsem své uživatelské jméno a heslo e-mailové schránky na internetu. A vy máte Seznam? Ano, mám. Kolik hesel jste tam našli? Přes 40 hesel. Seznam tvrdí, že neznámý pirát hesla neukradl z jeho databáze, ale že kdo si sledoval počítače na jedné střední škole a tam získaná hesla pak vystavil na internetu. Vyhledávač prý už piráta vypátral a předá ho policii. Už jsme podnikli některé kroky pro to, aby naši uživatelé nestratili svá práva a aby nebyli dlouho poškozováni. Tiskovou mluvčí Seznamu jsme kontaktovali i dnes a chtěli vysvětlení, proč už v pátek Seznam nezveřejnil svoji verzi toho, jak se hesla na internet dostala. Do uzávěrky se ale neozvala. Martin Krpač.